Tak vítejte lidi, dneska tady máme povídání, dneska se budeme povídat o novinky na mojem, promiňte, kanále, co budu točit a natáčet. No, tak, jeden pán, nebo vlastně můj fanoušek se dal do toho soukromého videa, a prostě se tam podíval a napsal mi do komentu na to video, jestli neudělám nějakou sérii v vojáčku. Prostě vojáčkovou sérii, jako na posteli, že si budu hrát, nebudu nic hrát jako na konzoli, ale že prostě mám sérii. Tak já jsem mu odpověděl, že to beru. Já jsem si něco zapomněl. Ty vole, kde je ten mobil? Tak to je výbor. Jo, tady to mám, já jsem trdlo. Tak. Tady mám ten mobilek a budeme teda podívat na ten kanál. No, my se podíváme, já tady mám všechno možné. Kusy tady dáme. Jsou tady novinky, jo. Tak jak si říkám, série vojáčci určitě bude. Série vojáčci určitě bude. Jsem natočil jedno video. To soukromé video má 0 lajků, protože na to se můžu podívat jenom já a vlastně to. A to, co jsem točil teď, má 1 like a 7 zhlédnutí. A to jsem vlastně točil před 1 hodinou, takže výborně děkuji tomu, kdo mi to dal. Ale ty novinky na mém kanále jsou ty, že my budeme natáčet tu sérii vojáčci. To je první novinka. Druhá novinka je, že určitě si zítra dáme nějaké videjko, možná to bude videjko zase otevírání karet, jestli mi dojde nějaký ten balíček. Jo, takže to. A teda ještě jedna novinka. Píšte do komentářů klidné věci. Jo, dobře. Jakože, takže, dávejte rozhodně lajky na to video na to soukromé video, protože na to extraligové video, jeden mi ten dám už like, ale ten už bohužel ten můj kamarád, ale ten už byl teda, teď nevím tomu, to je můj kamarád a já jsem mu dal už ty balíčky, ale teď začíná nová soutěž a můžu vám naklidně i 4 balíčky, ale je tady jedna věc. Musíte na tohle video dát like a musíte mi napsat do komentářů slovo musíte tam napsat slovo chci balíčky, stačí. A já vám dám to několik set balíčků, tak vám dám, ale nemůže to být balíček, musí to být jenom 1 karta. Jo, takže to
Novinky, teda zatím jenom, že bude série Vojáčci, takže to už víme. A takže já se s vámi teda můžu pro dnešek úplně rozloučit a čau, ahoj.